Tak přijeli jsme z Prahy podporovat český národní tým. No já tady žiju v Helsinkách, jinak jsem z Ostravy. Slečná je z Jyvaskyly a ona je Finka. Já jsem přijel navštívit kámoše z Prahy. Jo, a já jsem teda kámoše a tady studuju. Takže takhle. Český Budějovic jsme Přijel jsem ve čtvrtek letadlem na celý víkend a v pondělí letím zpátky. Jsem tady na mistrovství světa proti Slovensku 2 roky zpátky a ještě na nějaké zápasy a jo, snažím se, no. Jako oblíbence to jo. Francouze. Jsem fandil Lvovi, ale ten skončil, tak musím nároďák. Za ním jsme přijeli. No, na půl. Jo, já jsem koupil lístky na Kanadu, jsem byl ten šťastlivec, takže já jo. Možná, asi jo. Možná. Spíš jo. Máte lístky? Ještě ne. Myslím si, že teda je hodně velký zájem o lístky, takže už se snažíme využívat tady nějaký kontakty možný a nějaký zdroje, aby jsme se tam podívali. Já jsem 7:50 stával na budík a měl jsem štěstí na internetu. 10 minut. No a hlavně se těšíme jako do Čech, protože samozřejmě se očekává, že bude plný barák a doufám, že i kluci budou hrát super. Máme tam pár ruských kamarádů.